Takže čau lidi, tady je moje první video a já jsem Entix.cz a dnes nejsem Artix, ale Entix, takže zahrajeme si v dnešním videu 3 minihry. Je to jako mý 3 výběrové minihry, co jsou asi tak nejlepší a jsme na serveru mineplex.com. Sakra. No, tak a hrajeme teďkon hru Super Smash Mobs. A IP bude tam mít v popisu a samozřejmě je to pouze pro Origa. A běž, jen běž. Jen si běž, ne, padej, ne. Já moc Super Smash Mobs neumím, já fakt moc Super Smash Mobs neumím. Oh yeah. Tak a já se budu zkusit skrývat. Někde se vlastně musím skrýt. No, tady se vlastně skrýt nedá. A la. Hop. Psík. Ne, nech mě bejt. Ty chuja. Mama. Hovno. Ho. A pičo. Ne, vyskoč. Sakra. Tak, jdeme na lobby. A v popisku budete mít můj Skype. To je jenom jedinýho. A Facebooku fanpage mám. To vám tam dám taky. Tak a další můj výběr byl Skywars. Tady je. Musíme chvilku počkat. Můj výběr další byl Skywars. A proč Skywars? Podle mě to je dost dobrá minihra. A já si myslím, že by si fakt zasloužila mezi ty 3 nejlepší. Já vím, 3 nejlepší. Jenom 3 nejlepší. Ale pak si ještě zahrajeme jednu a to je úplně můj nejlepší výběr. Která je tady taky na Mineplexu. A to je ta nejlepší minihra, která tady zatím je. Fakt, že zatím možná nejlepší. Zatím snad jo. Doufám. Oh yeah. Shit. A půjdeme teda na to. Slepička! Ne, to vy na ní nejezdíte? Nebo jezdíte? Ne. Ježiš, někdo nám ji tady taky zabil. Ježiš. To by... Ježiš. Jsem se zlakol. Ošiši. Nejsem Slovák. A byl, jo, mý 2 grafici jsou Skypex a Swixty. Jejich kanály budou v tady tom videu popisu. Pičo, tak ten byl hezký hacker. Tu máš, pičo, tu máš. Co s tím vole je? Ty jak ty mě, pičo, hetovali. Ty mě hetovali. A teď tady snad úplně ta nejlepší minihra z mýho výběru, ještě musím tady najít, kde. Tady není. Já ji najdu, nebojte, já ji najdem. Jsou to mýho výběru, pak napište do komentářů svůj názor. Ok, kde je? Jo, tady Super Paintball, ten si fakt asi zaslouží to první místo. Ten si zaslouží úplně to první místo. A proč? Není to normální paintball, rozhodně to není. To se tomu nikdy nebude podobat. A já budu hrát za Nether, protože I am devil. Wow, debil. Yeah. Bitches. Oh yeah. Jsem tady. Tak a už podle toho, co mám v inventáři, asi vidíte, že to normální paintball nebude. Tak a teď vám ukážu ty vlastnosti. Vlastně, hele jo, střelím. A tak snad je prostě červení, prostě vy takhle musíte nemůžete to červení takhle jenom. To nemusíte. A mě se to líbí. Tak a vy tady střílíte do vašich nepřátelů. OK, tady to jsou třeba mý. Takže já zabít nemůžu, ale tamhle je můj nepřítel. Ne.
Pozor, pozor, já se za ním dostanu a chci ho třeba oživit, jo? Ne, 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 ne. Oživte mě, tady je Vinius. Oživte mě, jo, díky. Ne. A já mizím. Ty. Oživte Viniuse. Oživte mě. Je to fakt ta nejlepší minihra, si já myslím. Úplně nejlepší z Mineplexu. Jo, vidíte? Ne, on mě zabil. Koukejte, tady je... Ty kokos, tady je Vini. Tady je Vinius. No tak to jsem já, ty vole. No. Vidíte, že mám originálku. Yeah, bitch. To šlo asi poznat, když jsem na Mineplexu. Ty vole, jak mě snad osvoboď. Žuž. Konečně. Za to vlastně nikoho. Čekej, ne. Ježiši, já jsem myslel, že ho to uživí. Niga. Vyhráli jsme mi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yes. Tak. A já teda doufám, že se vám tady to video líbilo. Určitě zanechte odběr, zanechte like a dejte odběr i Swixtimu, i Skypexovi. Takže čus.